koukám tou rukou, jak dýcháš. A dýchat budeme až potom. No? Skončíme, pozdrav slunci. Teď dáme jednu asánu. Pak uděláme pozdrav slunci, pak budeme dýchat, jo? Tak, podívej. Teď uděláme, já ti ukážu takhle. Ruce dáme dolů, je potřebujeme. Zvedneme obě kolena. Takhle, počkej, takhle dáme prsty k sobě. Ano. Takhle, uděláme takový okýnko. A takhle zvedneme hlavu nahoru. A já ti pomůžu, jo? Už mám, Skoro jo. A vidíš, jenom výborně. Jenom tady musíš zvednout ty kolena. Polož ještě ručky, polož je dolů ruce. Takhle. A takhle budou ty prsty u sebe, Bárti, jo? Mm-hmm. Kolena od sebe. Prsty k sobě. Tak. Tak a teď je tady. Chytíš těma rukama. Chytneš je tady ty nohy. Výborně. Ještě kousek. A drž je u sebe ty prsty. Výborný. Drž je u sebe. A zvedni hlavu. Ty nespívej, já zpívám, abys věděl, kdy máš skončit. Drž. Harijom. Ještě kousek ručku nahoru tady. Ruku. Tak, tady chytni. Harijom. Sám drž hlavu, já ti ji pustím. Výborný. A pohor. Je to dřina, viď? Je to těžký? Jo. Tak. Teď si stoupni a uděláme pozdrav slunci, ale oba dva, ty i já, jo, spolu. Ponožky nepotřebuješ, bez těch ti to bude líp. Domů pět? Hele, takže si stoupni, Bárte. Tady si stoupni. Tak, dej nožky k sobě, Bárte. Tady si stoupni a dej nohy k sobě. Tak rovně si stoupni. Nohy k sobě.